Zdarec lidičky a zdravím a vítám vás u dalšího dílu z Elder Scrolls 4, pardon, Oblivion. Ani nevím, jak to dopadlo, ten předchozí díl, ten první díl, ale já natáčím další. Ano, prosím, děkuji. Protože mě to hrozně bavilo. Já za to nemůžu. Já teda upřímně řečeno, moc jsem toho nenakecal v předchozím díle, protože jsem byl takový hodně unavený, on už bylo taky jedna, ne dvě hodiny byly skoro ráno. A fakt už jsem, jsem byl takový hotový, říct úplně, byl takový teplý, že jo. No nevadí. Každopádně pokračujeme dál, doufám, že dnes to bude lepší, dnes to bude fantastický, dnes to bude úžasný a brutální. Tak a kde jsme, čekat, já si schložím zbraň a uděláme, rozsvítíme si pochodeň. A prkno. Dobrý den, je tu někdo? Jaha, to byli. Tajná chodba. No, prdlajs. Dobře. Tak jdeme stokami. A doufám, že dnes už se dostaneme ven. A dnes utečeme z tohoto podzemí. Akrobacie je zvýšená. Dobrý, já budu skákat, budu mít akrobaci úplně excelentní. Tamhle nějaký šulin. Počká, teď si vezmu luk a vlastně tam můžu. Blížíme se. No ale nevadí. Tak pojď ty hnipe. Co jsem ho zabil? Ne, hodil jsem si s okolo s reznami. Počkat, tady opravdu je asi lepší z první osoby. Fajn. Myš. Myško. Ten jas je asi docela velký, co? Teda velký. Malej ten jas. Moment, já si ho trošku s. Níhej, moment. Escape. Nastavení. Tam bude asi. Vindej ho. Jas. Tak dáme takhle. Návrat. To už by mohlo být trošku lepší. Furt se hejbeš, ještě se hejbeš. Dobře, ty by ses asi dohejbal. Stříbrný valo a česnek, pojď na upíry. Můžem, teď mě ani upír nerozháže. Jako co je tady? Já chci tady něco bej, aby bylo. Dobře. Na. Paklíč, železný šíp, děkuji velmi pěkně. Teď se mi to k prdu, ale... kožený šíp nechci, co s ním. Haj. Je to prolezem, tohle nic není. Ha! Jsem tu! Počkej, tady jsem byl. Aha, dobře. Failíček? Byl nebo nebyl? Byl, nebo... Ne, tamhle jsem byl, tady jsem nebyl. Jdeme tudy. Můžu rozbít v bednu. To už nevím, to už si nepamatuju. Z mých mladých krásných let. Stoky. Tataratar, au. Ouch. To už byla nějaká rosto. Co se mi rozmázl já? No nic, jdeme dál, země se točí. Ha, že by díra ven? To by bylo hodně rychlý. To jsem teda včera mohl dodělat. Včera ráno, včera... Upravit trasu z něj... Dokončeno, opustit stoky, já si myslím, že jo. Opustili jsme stoky! Oh yeah! Tak, teďko nevím, kam mám jít jako první. To ale nám určitě nějaký úkol navede. Já u těchto RPGček pak jak jsem úplně zmatený, protože fakt nevím, co mám dělat dřív prostě. Běhám prostě jak zmatená lesní včela v úle. Ano, automatické ukládání. Cvičení. Černá šipka na kompasu ti ukáže cestu k vejnskému převorství, když se podle ní budeš řídit, nemůžeš tam jenom, kromě toho, můžeš tam na mapě, jasně, zjistně nemůžu svět, jak se to líbí, hodně štěstí, děkuji ti velmi pěkně, no konečně, já jsem právě koukal, než mě to běhalo na 50 fps, říkám, ty vole, nekeci, že teda na 50, na 20, 24 fps, nějak tak, a teď mi to běží na 60 krásných fps, takže super na nejvyšší detaily, takže dobrý. Kuken zíbite. Tak a teďka, tak převorství, šepka červená. Tam, černá šepka je tamhle, tak jdeme takhle. To je to převorství.
já teda upřímně řečeno nevím teď z kterého roku to je. Ale i tak je to furt to hodně pěkná hra. A občas se laguje, ale vůbec nevím proč, teda jako v 30 FPS je to nejnižší, mě to prd jako jede, ale občas to furt laguje, lažíkuje. Lažink. Ten dohled má asi hodně velký teda. Hele, semka, semka, frnka. Dobře. Myslíte, že jdu dobře, já si myslím, že jdu blbě. Šipka, šipka. Hopky, hopky. Já, ta animace toho skoku je úžasná. Počkej, mapu? Dáme mapu? Mapu ne. Počkej, jak se dává? To budu muset tady to nějak. No, ale to bylo. Jak se dává mapa? Nevíte, nikdo. Jo, tady je mapa. Ho, už to mám. Kde je to převorství, sakrble? Imperial City, ale je to převorství. Já ty prču, tu dálku. Vihonské převorství. Co to tam, ano. Hej, fajn, super. To jsme tam. Takže jako, což jsem nějaký psychouš, abych tam to. Jdeme do vihonského převorství. Dobrý den, jsem zde. Automatické ukládání, což je nádherné. Tak, doručení amuletu. Dorazil si do vihonského převorství. Teď musím donést amulet králů. Nějaký můj jau. Co, až bych měl s listcem? Dveře, vojenské předejství, dům. Dobře. Víte, se zdraží, šance dáš, jasně, no, dobrý den. Yes? Can I help you? Musím mluvit, mám zase se jsou soukromé. Musím mluvit s Joukem. Go ahead. Je nahoře, jdál. Díky, kamaráde. S tou loučí nevím teda. Počkat, já bych si mohl chtípnout. Chtípneme louči. Počkej, bych si udělal toto. To asi nebude ve zbraní, že? Tohle taky nebude tady. Tady taky ne, asi tady to bude. Tak, výborně. Sunuli jsme pochodeň, protože je zbytečné, tady, že tady svítějí celkem slušně. A kdo seš ty, pane? Ty jsi bratr nějaký, teplý bratr. Fajn, tak tebe nepotřebuji momentálně. OK, nějaký, já tady to bude asi ten šerif. Joffre. Joffre. To asi nebude Joffre. I'm brother Joffrey, what do you want? Joffrey, tak asi jo. Přinesl jsem ti amulet králů, jo. A jo. This cannot be. No one but the emperor is permitted to handle the amulet. Ale ukloň, protože já jsem císař. By the nine. U devíti. This is the amulet of kings. Amulet králů. Who are you? How did you get this? What do you know of the emperor's death? Zabil jsem ho. As unlikely as your story sounds, I believe you. Ty plešouné než ty mě, jak nevěrohodně. Ty jsi nějaký drzej. Kdo je princ ničení? Zavři chřatán, och, Blivion. The prince of destruction he referred to is none other than Mehrunes Dagon, one of the lords of the demonic world. Vypotřeba tyhle ty češtině, protože jak toho kecám, tak vůbec to nečtu. Close shut the jaws of oblivion certainly suggests that he perceived some threat. But all the scholars agree that the mortal world is protected from the Daedra of oblivion by magical barriers. Jak nás tedy? I'm not sure. Only the emperors truly understand the meaning behind the rituals of coronation. The amulet of kings is ancient. Saint Alicia herself received it when an emperor with the emperor dead and mě připomíná tenhle ten týpek, že Jamie century. So it may be that the dragon fires Stop Gearu, taky tak hrozně, taky ca. Když něco vysvětluje, jsem se optal. He never told me anything else about the baby, but I knew it was his son. Nějaký dítě, do prkní bez, ale tak kde mohu najít Urielova syna? His name is Otázka dne. He serves Akatosh in the chapel in the city of Kvač, south of here. You must go to Kvač. Všichni se lžíte Bohu. No to se mám ptát všechno. No to mě teda pojď.
Další ohňové bratři mi žalovala. Nechci si to tak. Nestarajte čas, běž, musíš najít Martina dříve než naši nepřátelé. Co by ti ho štípnu tady? Otoč se. Tak fajn, jdeme najít Marťase. Nebo se porozlínem tady, tady si můžu koupit koně. Tady, takhle. Jo. Ano. Na zdarou pice, nic ošklivá. Fuj. Ba, ty oči, viděli jste? To se budu týden spát. Ten mi nepatří, jo. A tenhle, ten taky mi nepatří, jo. A tenhle, no ten vůbec ne. Kouká divně chudák. Světovaný koně. Narkomani. Čau. Greetings, Nord. No, ty jsi krásná. I'm the shepherd here. Erenor's the name, and this is Wainon Priory. No, nekecej, Jeffrey, pomoc. Zjistí. Chceš pomoc? Well, I normally stay out of the affairs of the great folk, but go ahead and take this hammer. You might have use of it, and I have others. Not much call for smith work around here, in any case. Well, we both have better things to do than step. To je pravda. Zbrojnické kladivo, to jsem už nikde, ale mám od někaď. Oh, beránek. Ovečka. Minecraft. Minecraft. Já chci vlnu, chci do postel udělat. Nic? Dobře. Bohužel. Tady to asi tak nefunguje. Omluvte mě. Trošku jsem ti nezabil, já, ona mi padla dvakrát na meč, nebo třikrát, já to nemohu. Jsem jenom já mu to musím vysvětlit, omlouvám se teďkon. Já jsem opravdu jenom nesl meč, ona mi na ní třikrát pak spadla. Tak, dobře, to snad jsme si quit, snad jsme v pohodě. Snad naše přátelství tím to neutrpělo. Tak, a jdeme dál. Tam nic. Co je tady? Kaplička. Musím pomodlit. Pomodlit, vyčůrat a spát, když je teď kolik je. Já nahrávám v 11 hodin, to se mi hodně dlouho nestalo. V 11 hodin, ve 3 hodin a nahrávám, to je super úžasný peckový. Co to je? Oltář. Raduj se tvá víra, je to se nějaká. No, to je trápení, blab. Ježiši, co se mi to stalo? Mě asi vyléčil, jsem všichni jako nesmrtelný. Tak pojď ty, prdí. Tady je bylinkářství a takovýhle věci, že jo? Asi jo. Tak fajn. Dobře. A teďko já se musím nějak zorientovat. Musím něco udělat a nevím co. Ušel na pivo třeba někam. A dneska si dám večer. Dneska bych mohl udělat nějaký speciál třeba se Slendermanem. To bylo úžasný. Už vlastně dneska já nevím, to uploadnu, takže dneska určitě. To už, až tohle to uvidíte, tak to už se něco stalo určitě. Tak. Co to tu máme? Co to tady máme? Co to tady máme? Hele, tady zase něco. A to je nějaká brána. Já se vůbec nepamatuju, ty jara, ale vůbec ne. Čau lidi. Nesnaž si mi skřížit cestu. No, proto. Chorol, jižní brána. Zdarec lidi. Jsem tu poctivý obchodník, mám zájem o kradené zboží. Takové předně, jak to poznají asi. Nikdy se nic neukrad! Až na to. Čau lidi! Greetings. Dobrý den. Čau poklon. Vypadáš hůř než já. No nic. Čau! Já zneustím každou sochu. Šmar, já jsem to koukám. Dobře, tak ahoj! Hoj. Hello, I don't think we've met. Are you new in town? To už ti zdejí, jo, tak jo, ano jsem. Likewise, I'm always glad to meet someone. Ještě to ženská, oh bože. I'm sure my mother would be glad to meet you as well. Matka, ty mě jako matku? Northern goods and trade in Coral. Řemeslo, pálme. Dej mi zjistit, chce bude, jsme si nové rekruty. Není to špatný způsob, jak si přivydělat, pokud na to máš. Mám na to. Tady ano. Co je tohle? Please, go on. Cvičení. Každé pokusu, když se na ní použiješ obdivovat, vychloubat se, vtipkovat a vyhrožovat. Každá si to akcí zvýší nebo sníží náklonost NPC k tobě. OK, dám jí lichotit. Zbalíme jí. Ha! To si můžeš sledovat reakci NPC na danou věc.
No, dobře, dobře, dobře. Tak, a co budeme dělat? Obdivovat? Vtipkovat? No, jdeme na to. Hotovo? Dobrý, asi. For you, of course. Dosím, jak se náklachat. Ono mi má ráda. To úplně trnice teda. You too. Dobře. To využijem někdy na nějakých pěkných samíčkách. To je hospoda, to si pamatuju, že jo? Šedá kobyla, ano, to měla být hospoda. Myslíš, že může provést mocný útok? S šancí na něco. Buď zdrav, prostě neviděl jsi někde mé syny? Ne. Odešli do lesa zabít ty příšery a ještě se nevrátili. Mám instru. No tak ty vole, ty pošleš syny jako zabít nestůr a pak se tím, že ti nepřijdou. Musíš profíka jako já. Jak jsem ho viděl, teď jsem přišel z vězení, sakra. Yes, Rallus and Antus. Rallus a Antus, no, ještě taky budu měnej náš farmy. Stvoření. For the last few days we've suffered attacks from these creatures at our farm. Výborně. Coming from some place. Dobře. Okay. Expect me to go with them, but I. Ale vzhledem k mému věku už nejsem prostě takový bojovník, jak jsem býval. Ty jsi asi nikdy ani nebyl bojovník. Chtěl bys jít místo mě? A jo, a ti pomůžu. Oni to sranda přejde, jestli budou mrtví. I'm supposed to meet them at Wayne and Priory. You'd best get whatever supplies you need now, so you can get there in time. Je čas vyrazit. I need a drink to calm my nerves. Please, excuse me. Jo, tak ty tady budeš chlastat a já tady budu za tebe nastavovat kejháček, dobře, nevadí. Tady se asi chyluje nějaký nepleše nebo bouřce. Jo, počkej, tak dáme si úkoly. Smrtící pole. Tak, pojď do mě, mapa. To je jako to, co mi to ukazuje? Asi jo, očivně jo. Smrtící pole. Hlánit. Současné úkoly. Vyhledat máme u Vionského přehledovství. Jdeme tam. Jdeme na to. Toto bude poslední úkol, který uděláme a posléze to ukončíme. Další díl našeho videa z Oblivionu. Už nevadí, že vám nebudu říkat do Elder Scrolls 4? Doufám, že ne. Yes. Yes, no. No, no, no. Určitě ne. Musím říct, že opravdu i graficky je to na tu dobu naprosto pěkný. Mně se to moc líbí. To by asi ty lidé. To jsou ty bratři. Čau, kluci. I'm afraid I have no time for small talk, friend. No, stvoření. They began raiding. It's our. Dobře, Valus odjel. It's not coming with us. I think I understand, and it is better that he remains safe. You would join us, though you have no personal stake in this fight. An honorable deed. I gladly. There's no point in waiting here any longer. Tak jdem, pojď, já to nezdržím, doufám, že nemáte tu farmu vaši nějak dlouho daleko. Dělej, utíkáme ale. Hej, ty jsi vůbec nejsi nějaký sportovec, dělej, jedu. Oje. To je doba. Ještě prší, ne? Jestli mi tady zmokne brnění, tak uvidíš, co se projede. Zrazne mi, helma. Než by jí nebyla rezervá teda. Dobře to, ale jako... Kam jdeš? Oh, tak, to je procházka velmi zajímavá tohleto. Kdybych se zastavil a dlouho se neuzýval, tak asi jsem usnul. Je to dosti možné. No jo, ty jsi jak tyhle před útokem na... Ty, jak se jmenou? Na Gali. Tak, ne na Gali, ale na Gali. Na ně! Útok! Kde jsou, ale? Ha, farma nějaká. Ty vole, to je sekáč. Místní zabiják. Nalezeno odinolová farma. Pojďte, kluci. Už jsem tady. Halo, já se těším, já chci zabijet, já chci vraždit, já chci sekat, já chci krájet. Jo, počkejte, já se ale tady tu výdrž, dobře, počkáme na ně, protože potřebujeme výdrž. Já jsem tady jak idiot skákal a prostě jsem si vyplácal, dobře. Počkej, já mačkám alt, ty vado, a no, dobře, no.
Tak půjdeme potichu, ale teď on to bude vypadat akčně. Jakože se hrozně bojím. Hej! Vlastně na koho jdeme? Na nějaký příšery, že jo? Jdete? Musím ještě povídat tady, předtím než půjdeme. Já jdu na ně. Na ně! A kde jsou? Ostružiny. Ostružiny! Jo. Řekl vám, že mají velkou výdrž ty ostružiny. Dobře. Mrkev. Taky celkem výdrž. A melouny, smrtící pole doplňukou. Dorazil jsem na formu odilových. Odilových. Musím obyvatelům pomoci ochránit jejich domov před drůdami, které na ně útočí a škodí jim všude, kde mohou. Dobře. Antus, můžeme? Ano, rajče, ano. Co? Ano, už to napínavý. Ty, já to nemusel, ale nevadí. Na ně! Steč! Krájíme je! To je jako všechno? That's all! No, to je tamhle, tam nějaký šmejt. Ho netrefil. Já vím, že jako je to lepší. Hej ty, hnipe. Teď jsem do toho měl, zabil jsi mi madr. Motherfucker! Hele, já je vemu takhle z boku. Fuck! Ježiši. Opatrně s tím svým kinžálem. Jo! Tatratratratratra, čekaj, jak ho ti rozsekám. Sekni si, seknu si já. Srdí si, jo, do černých skřetů. Kteří tak dlouho škodili obdělovým, jsme dali pořádnou lekci a porazili je bohužel radost a svůj odvážný zaplatil životem. Musím se vrátit k Valusovi Odilovi a předat tuto smutnou zprávu. Jo, to já rád. Jsem klepil pupíček, co? Paklíč. Skřete, dej sem paklíč. My máme hodně paklíčů, ty skřeti, co? Koukám. Takový zlodějíšci místní. Palcát nechci, no jasno. Ježiši. Utvořil jsem utrhnout mrkev, to je krásný. Jo, to si vezmu, díky. Ten dostanete domů, co? Když vezmu díku, ne. Pak klíče si vezmu. Tak, čágo. Noho. We slaughtered them all. Did you see? Did you see how well I fought? To je úplně super, máš bráchu mrtvýho. Oh no. Už tu. Poor Rallus. Už ti zašlo. Why didn't you help? Pozděle přece? No, dobře, že to vadí. You'll have to tell father what you've done. Ty vado. But what? Proč mi to opakuješ, já jsem to slyšel už. Ty zmetku jeden, hnusnej, pubrťácký. Já jsem... Já co jsem vlastně tady v týře? Já jsem rytíř nějaký, rytíř jsem. Železný dlouhý meč, za to si ho vezmu. A víš co ještě, frajere? Trhnutý meloun. Ha? Jo, Victory, juhu! No, výborně. Ustruh se ti meloun, ale jsi kámoš? Vy se smějeme, jsi se raděj, to je dement. Dobře, no. Zabili ti bráchu, ale hlavně jsme vyhráli. Tak fajn, jdeme dál. Bude tma, bude noc, bude půl noc a budou tady samý potvory, nestvůry a jiné ohavnosti. Tak, řekneme tuto veselou zprávu tady tomu oddílovi, aby měl nad čím přemýšlet u sklenky. A no, a co víc, si přát, že jo. Oddílovým jsme pomohli, všechny jsme zachránili, kromě toho jednoho bratra, ale ten stejně byl hrozně nemocný, takže je mu to jedno. Aspoň se netrápil hroznou smrtí, protože mor zasáhne tuto vesnici za pár let, až dohrám tu hru, takže tím stejně by to. Který mi umřel, takže nevadí. Akorát jsme ušetřili zase, nemusí tolik hospodařit, můžu třeba chodit na to víno, na pivo. A nemusí tolik hospodařit, protože mají o jeden hladový krk méně. Hele, ty vole,
Pozem! Pojď, kde jsou koně? Aby si z toho koně spadnul. Co to je tady to? Ženská. Ale má černý oči, to bude nějaký, to bude podezřelý. Hele, co to je, co jsi ty? No, dobře ti tak. Nezajímáš mě tu odezdat úkol. To znamená říct veselou zprávu šéfovi oddělový. Největšímu oddělově z oddělových. Tak, jdeme k houpajícím koni. Ne, nebudeme se houpající kuň, čelý kuň, nebo nějaký kuň, prostě to je. Čeká se jmenuje to ta. Aha, šedá kobyla. Čtu to dobře, šedá kobyla, ano. Dobrý den, jsem už šedé kolo. Můžeme dočet nesnížit. To nestíhám číst, jsem samozřejmě pomalej. Tak kde je ten šéf? Kde je ten prděl, co tu chlastá to pivo? To seš ty? Ne, to nejseš ty. Moment. Tam trm, trm, trm. Má to i druhé patro. A mě se daří výborně. Tady se chlastá i na stoličku v rohu. Hej, a kde je ten showman? Oddíle, oddíle. If I've told you once, I've told you a thousand times, I've never been to Shadenhall. Co? Oh, hang on. Apologies, my good friend. I mistook you for someone else. Always being asked about it. But I'm sick of it. Sick and tired. You're going to travel to... You're going to tell him I'm quite capable. There's 50 gold pieces in it for you, friend. Dík? No, dobrý. Neviděl jste oddíla? An honor to serve you. I'm Imfrid, owner and publican of the Grey Mare at your service. Mm-hmm. A room? Or food? Whatever you wish. Cokoliv si přeju. Počkej, já se na tebe podívám. Počkej, jak se... We'll see. Jdu obdívat. What a Not now, not later. Vtipku. I like that. A lot. Já chci skončit. Is that so? Tak to jsem se moc nepomohl. I don't think so. Dobře, nevadí. Have a look at my wares. Já to můžu obchodovat. Jasně. Se zjistí postel. Polka, běž se, počkej. Nějaká svalnatá, ale... No, myslím, že by to nemuselo být špatný, takže co? Jdeme na to, holka? Tak, postel. Je to volný? Ještě za to platit? To je chlapík na kurvíčka. No dobře, to beru. Jdem na to. Tyko, ty nejdeš se mnou? Dobře. Hold, se nedá nic dělat. No tak. A je ten hňup oddíl? Ej, pusti mě dál. Ten, anebo ten. Hello. Cože? To jste zaplatil 10? Cože? To je nějaký blbý vtip. Dobře. Jdeme spínkat do rána. Jitření, co to je, ty vedo? Jitření, to je jako ráno, ne? Do prkínka. Počkej, já... Podíváme se jestli... Ty vole! That's good. You'll need a clear conscience for what I'm about to propose. No, normální, takovýhle lidi by neměli zavírat. Zalapal jsem po rechu. To sedí docela slušně. Temné bratrstvo. Taker of life, a harvester of soul. Já? Your work, your deathcraft, pleases the night mother. And so, I come to you with an opportunity. Prosím, pokračujte, pane Lachtane. I find your etiquette refreshing. There find a man named Rufio. A budeš přijat ty temného bratrstva. Do this, and the next time you sleep in a location I deem secure, I will reveal. Vypadá teple. Nejsem vrah. No? The night mother seems to think otherwise. Allow me to grant you a gift. Jo, nevyčepil. No, vypadni. Nazdar. Your path is clear. Nech mě spát, ty hňupe. A doufám, že už to nebude, ten teplouš. Výborně.
Ale... Jsně dál. Fuj! Ženská! Fuj, to je ošklivá. Kde je ten přiblblý oddíl? To je ten... Nevytkala jste si někdo vrátra oddíla, počkat. Musíme se podívat, jak to... Nuž ve tmě? Ne. Zní od narození. Smrtící pole. Jdeme z křetu, musím se vrátit k vasu a předat mu zprávu, jenže kde ten hňup je? Je on jinde. To je špatně. Potkám ve tom, tak jsem myslel, že tam bude a on tady není. On normálně tu není, takže jdeme za oddílem. Odihulem. To teda, jsem si řekl, mě to dovede teda. Takhle kovárna, či se to je? Tam bude oddíl? Bude asi kovář místní. Co? Čau. Neprší ti za to? No, ty vařo. Chudáci lidi. Tak bude tady asi, v tom baráku. No, počka. Já myslím, že mám klíč, jsem nějaký klíč vzal, ne? Tak to bude jako vnitř. No, tak komu to vypáčíme. A-ou. Počkej, nechci tenhle ten, nejdřív. Nechci ten zadní. No. No. Ještě. Co je? Ještě možná tolik pak klíčů. A já když se máš, tak to padne dolů, jo. Ano. Ano. Ještě musím dát jako... Ne, ježiš, to máš. Jak to? Tak to je fakt lehký. Automatický. Automatický, jo, to počkej. Nesnáším tohle. Oddíle! Oddíle, stala se hrozná věc. Oddíle, oddíle. Co jsi zvužil jak pes? Rallis and Antus need your help, whether they know it or not. There's no t- Svoření. Synové. No. No, vidíš, máš to zrovna. A štěstí jsme zaplatil. Takže lidičky, já se s vámi pro tu chvilku rozloučím, protože jsme zachránili oddílovou farmu, bohužel jeho syna jsme nezachránili, protože mu jsme rodili nohy a stejně byl nemocný. Takže fajn, já se s vámi pro tuto chvilku loučím a my se uvidíme třeba, pokud se vám bude samozřejmě video líbit, u dalšího dílu z Oblivionu. Tak fajn, mějte se fajn a zatím zdarec lidi.